akciová společnost Synop České Budějovice navrhuje, vyrábí a prodává chladící techniku. Samozřejmostí je následný servis. Od svého založení v roce 1994 roste a nabývá na významu v celoevropském měřítku. Dávno pryč jsou začátky v pronajatých prostorách se 6 zaměstnanci. Dnes má firma velké vlastní zázemí, vybavené moderními stroji a zaměstnává asi 200 lidí. Roční obrat se pohybuje kolem 20 milionů euro. Výrobní závod Synop České Budějovice doplňují pobočky v Praze a slovenském Pezinku. V zahraničí má důležité strategické partnery. Výrobní sortiment společnosti Synop zahrnuje suché i mokré průtokové chladiče nápojů, výrobníky sodové vody a postmixy a také velké chladící agregáty pro potravinářský, strojírenský i chemický průmysl. Provozuje také velkoobchod s komponenty chladící a klimatizační techniky. V současnosti více než polovina výrobků míří do zemí Evropské unie. Společnost Synop získává speciální zakázky pro velké masokombináty, sklady potravin, rybářské lodě či ropné plošiny. Základem každého výrobku je pečlivý projekt 3D programu. Jednotlivé komponenty konstruktéři rozmístí do optimální polohy a vzájemně technologicky propojí. Výsledkem je kompaktní celek, vyhovující obsluze i servisu. Konstrukční práce jsou stěžejní pro kvalitní realizaci. Již v této fázi vývoje výrobku je důležitá pružná, rychlá a přesná práce dle požadavků zákazníka. Projekty jednotlivých konstrukčních dílů se elektronickou cestou přenášejí do NC obráběcích strojů. Firma stále investuje do nejmodernějšího vybavení. To platí zejména pro důležité vystřihovací a laserové stroje. Tento například podle potřeby vybírá nejvhodnější nástroje a velmi přesně vystřihává jednotlivé díly podle návrhu konstruktérů. Složitější tvary a díly ze silnějších materiálů vyrábí vyřezávací laser. Je to jedna z největších investic firmy poslední doby. Vyřezává díly až do tloušťky 20 mm a umí i svářet. O přesný tvar jednotlivých dílů se postará šestice ohýbacích lisů. Pro sériové sváření se využívají svářecí roboty. Nejdůležitější částí výměníku chladu u malých chladičů jsou nerezové vlnovce. 2D a 3D ohýbací stroje jsou schopné tvarovat vlnovce do složitých tvarů. Mohou se pak umístit i do velmi malého prostoru, což přispívá ke kompaktnímu rozměru výrobku. Tento složitý stroj připravuje polyuretanovou pěnu, izolační materiál výměníků chladu. Přesné dávkování a důkladné promíchání jednotlivých složek je základem dobrých izolačních vlastností a následné úspory energie. Některé operace se neobejdou bez využití ruční práce. Jednou z nich je sestavení a pájení chladícího okruhu. Podmínkou správné funkce chladícího agregátu je dostatečné vakuování a přesné naplnění chladícího okruhu. Na konci výrobního procesu se každé zařízení důkladně zkouší a testují se všechny funkce. Některé speciální zakázky vyžadují protokol o přesnosti výrobku. 3D měření se realizuje na souřadnicovém měřícím stroji. Princip výroby chladícího zařízení se neliší od nejmenších po velké chladící soustavy. Výrazným rozdílem je náročnost výroby, složitostí projektu počínaje a odlišným způsobem expedice konče. Rozměrné agregáty je nutné nakládat na kamion či do přepravního kontejneru za pomoci jeřábu. Velká chladící zařízení tvoří pětinu výroby společnosti Synop. Jde ročně o stovky kusů. Tato divize se v současné době nejrychleji rozvíjí. Předpokladem úspěchu na konkurenčním trhu je bez pochyby moderní strojní vybavení a vysoká odborná úroveň zaměstnanců. Flexibilita, rychlost, přesnost, špičková kvalita a příznivá cena, to jsou přednosti akciové společnosti Synop České Budějovice.